Jsme místní akční skupiny Masky a staráme se o to, aby se u nás na venkově dobře a spokojeně žilo. A co všechno už se nám povedlo? Třeba naučná stezka je ideálním typem pro rodinný výlet. Fandíme bezpečným cestám do práce, do školy a samozřejmě i domů. Srdcem každé vesnice je kostel. Kostely i další památky vypovídají o životě v minulosti, ale ocení je i mladá generace. Boj s klimatickými změnami je jako boj s větrnými mlýny. Pomáhejte s námi s výsadbou zeleně a zadržováním vody v krajině. Čerstvé maso z místních chovů? Přivezou vám ho díky novému chladírenskému vozu. Venkov je potravinová zásobárna měst. Produkty z rodinných farem a od malých výrobců díky samoobslužným automatům. Škola hrou v praxi. Moderní technologie nejsou pro děti jen zábava, ale i nezbytnost pro jejich budoucí pracovní život. Budoucnost je skutečně ve vzdělání a proto investujeme do technologických klubů a sdílených učeben informatiky. Děti se na prázdniny těší vždycky, ale jejich rodiče jen tehdy, když seženou místo na táborech. Skloubit prádelnu se sušárnou ovoce a zeleniny? A k tomu ještě rozšířit sociální podnikání? Jde to. Jsme každá jiná, ale cíl máme stejný. Aby se u nás doma spokojeně žilo. Podporujeme místní producenty, řemeslníky a šikovné lidi. Kampaní Regiony sobě pomáháme, aby naše venkovské regiony byly více odolné a soběstačné. Propojujeme lokální nabídku podnikatelů s místními konzumenty a s turisty. Jsme vaše Masky.